Sorry. Celé dopoledne je vysoká střední oblačnost, na start proto jedeme později a nedělám si moc naděje. Nějaká křídla jsou ale už nad úrovní startu, tak do toho taky jdu. Čekám, že vzduch bude kvůli dece a vyšší vlhkosti tupý, ale i když je ještě pod mrakem, tak jedou největší bomby za celé 3 dny. Když se roztáhne, tak to pokračuje a sklidní se to až kolem 4. odpoledne. Je to nejspíš kvůli silnějším nárazům. Ze stoupáku u kopce neustále vypadávám, tak letím kus dopředu, kde konečně nacházím něco normálního. K zatáčce to jde dnes pomalu. Vítr fouká jižní, takže to mám trochu proti větru. Před prvním přeskokem vytočí vysoko, takže se daří v pohodě. Před druhým mám ale jen 1400 a to ani nejsem na konci hrany. K mírnému svahu dolétám dokonce pod úrovní startu, ale je to nafukované a nasvícené, tak se vyhnídky zase tolik nebojím. A skutečně kousek dál chytám parádní výtah zpátky do provozní hladiny. Letím dál k anténám, ale je tam velký černý mrak. Škvírou mezi mraky vidím, že je taky pěkně vysoký. Koukám na radar, kde je útvar jasně vidět. Z mraku jdou dolů i virgy, takové laloky, což je začátek deště, který se při padání ještě vypařil a stoupák ho zvedá zpátky nahoru. Jsem navíc pod jiným mrakem pěkně vysoko. Pokud se tyhle dva spojí, tak nebude úniku. Na antény proto kašlu a obracím se dřív. Tak po třetí za 3 dny jsem u antén, teda dneska jsem k ním nedoletěl, protože nad nimi byl takový hnusný černý mrak. Dokonce jsem i přes ty ostatní mraky viděl, jak je vysoký, tam se udělala díra, tak jsem viděl, jak je vysoký. Je vidět teď na kameře. Viděl jsem ho i na radaru a nepřišlo mi vůbec bezpečný tam letět, takže pádím pryč. Přede mnou je celkem modro, přikrytý cirama, takže snad to bude dobrý. Z toho mraku neprší, nejsou blesky, ale nevypadá vůbec dobře. Dneska to bylo dopoledne hrozně zastíněný, tak jsme šli na start později. Pořád jsou tady ciry a není to úplně modro, jako bylo včera předevčírem. Ale myslel jsem si i vzduchem mnohem vlhčí, myslel jsem si, že to bude takový klidnější dneska, to bude takový vožení u kopce 100 metrů nad hranou. Ale vůbec ne, tyjo, je to divočina asi větší než ten první, druhý den. Nevím přesně proč, ale je to teda síla. Chtěl jsem udělat takovou fintu, že jsem chtěl ráno si doletět k zatáčce a vrátit se na start a doletět znovu k zatáčce. A potom, když bych doskočil aspoň kousek k té zatáčce, aspoň já jen 3 kiláky k tomu, tak by se mi to zavřelo. Takže takovouhle fintu jsem chtěl udělat, abych to zavřel, ale neměl jsem na to čas, tím, že jsme startovali pozdě, tak hodinu mi trvalo jenom, než jsem doletěl k zatáčce, minimálně další půl hodinu zpátky, pak zase hodinu k zatáčce, už bych nestihl to k anténám a na ten přeskok bych to určitě nestihl, takže jsem se na to vykašlal. Fouká dneska trošku jižnější vítr, není to úplně takový západ, jako to byl hlavně včera, ale i trochu předevčírem. Je tam jižní složka, takže doufám, že by mi mohla pomoct, že by ten přeskok mohl být trochu jednodušší, ale uvidíme, no, jak to bude. Moc nemám rád lidi, co říkají, no tak si tady v Liaku odsváhneme to kilčo
a pojedeme zase dál. Přijde mi to takový trochu dehonestující, jednak to vůbec není žádný svahování, člověk se tady při točení docela zapotí, odsvahovat určitě samotný to nejde, jsou tady těžké místa, takže za mě je super terén. Zítra už jedem domů, nebo vlastně dneska večer po lítání jedem domů. Na plném speedu pak letím nejdýl v kuse za svou kariéru, plný 10 minut. Normálně bych za takovou dobu byl už dávno na zemi, ale letím na kraji mraku, takže držím skoro celou dobu hladinu 1700 metrů. Na svah před druhým přeskokem se v klidu napojuje. Černý mrak zůstává daleko za mnou, postupuje na severo-severozápad. Pak začíná zkouška trpělivosti. Plnou hodinu a půl se držím u hrany a snažím se najít nějaký přeskokový stoupák. Hledám gajblu i zpátky, před hranou i za ní. Ale zastínilo se to, podmínky se hodně sklidnily a točí maximálně tak jedničkové stoupáky do 1700. To na přeskok nestačí. Vyčekám si konečně jeden slušnější stoupák, vyškrábu ho na 1980 a sbírám odvahu na přeskok. Ještě. Tak mi poradil vzít to vrchem, tak ambiciozně nemířím vlevo vedle skál, ale vpravo na dně. Vzduch je tu taky nadýzovaný, ale aspoň jde občas si trochu nahoru. Těsně před náhorní plošinou mě to ale splachuje a musí zvolit ústup nad skálu. Ty vole, kurva, už to prdele. Musí to tu být v rotoru, ale vzduch je naštěstí velmi klidný. Asi jsem v chráněném závětří. Přes skálu se přehoupnu hned nahoře, pak už to jde samo. Při západním větru byl přeskok na jižní stěnu celkem jednoduchý, ale let podél ní pak skoro nemožný. Při jižním byl přeskok vražda, ale let podél jižní stěny potom za odměnu. Ze začátku si udělám pár pentlí a otoček, ale záhy pochopím, že to není třeba. Letím rovně a speed vypouštím, jen když Vario ukáže trojku. Ke startu to pak dolétá samo. Tak jsem to přeskočil, sláva, letím, na start zpátky, to už dám v pohodě na svahůvku. Tak jsem zpátky nad startem, ten přeskok byl šílený. Nejdřív to chtělo opravdu velkou dávku trpělivosti u té hrany, protože tam vůbec nic nechodilo, přes nějaká půlka, jednička, dostupy 16, 17, s tím jsem to zkoušel včera skočit, vůbec to nešlo. Takže jsem tam hodinu šudlal, co šlo. Nakonec jsem si vymodlil asi dvojkový stoupák, který mě metřík po metříku dostal do 1980. Pak jsem udělal odvážný rozhodnutí, že jsem neletěl tentokrát vedle takový té skály, co tam je, ale zkusil jsem letět horem, to mi poradil tak. Což jsem teda nedoletěl úplně horem a musel pak jsem to oblítat, ale nakonec to vyšlo nad tu skálu. Myslím, že to byla dobrá stopa. Ještě alternativa by byla vzít to jakoby hodně přes údolí, to jsem tak vlastně zkoušel ten první den, nevědomky trochu.
ale tady to nakonec byla asi dobrá stopa. Dneska nefoukal západ, ale foukal jeho západ, takže jakmile jsem se dostal vlastně na tu první skálu, což bylo dneska o to těžší, protože tam vlastně foukalo přímo proti, nadýzovaný, ale jakmile jsem se dostal na tu první skálu, tak už to začalo pípat a pak už jsem vlastně letěl jenom podél svahu, když nic jsem ani netočil, prostě Vario pípalo trojku, když pípalo trojkou, tak jsem akorát sundal nohu z plynu, jinak jsem letěl na půlku speedu nebo na celý a teď už úplně v pohodě jsem se dostal zpátky na start. Zkusím to trošku protáhnout, ale nebudu to nějak přehánět, tam je nějaká řeka prej, za ní se dá taky přeskočit, ale nedá se tam přistát, to už skákat nebudu, ale zkusím se dostat na první nebo možná i druhý vršek a zpátky. K těm anténám, škoda, že to zrovna dneska jsem to k těm anténám nedal, ty byly, já nevím, 3-4 kilometry, nějaký křídla tam navíc letěly, ale nepřišlo mi to jako bezpečný a jsem rád, že jsem se rozhodnul tam neletět. Nelituju, myslím, že klíčový bylo prostě tu trať uzavřít, dokončit a že mi tam chybí pár kiláků z nějakého maxima, to mě vůbec netrápí. U nižšího svahu přeci jen něco dotáčím, chci protáhnout k řece. Kousek před ní se obracím, ale mohl jsem klidně letět dál. Na start se vracím s 200 metrovou rezervou. Před přistáním dělám wingovery, které už jsem dlouho nedělal a pranic mi nejdou. Po několika sériích ale přeci jen pozoruji jisté zlepšení. Na závěr pak ještě pořádná desítková spirála. Mám radost, že jsem to dnes dokázal zavřít. Zároveň jsem rád, že se mi to povedlo až poslední den. Když bych to zvládl hned ten první, tak by mě asi nebavilo lítat pořád tu stejnou trať. Takhle jsem měl pořád, proč se snažit. Konzistentně jsem všechny 3 dny doletěl na konec, k poslednímu přeskoku, a taky jsem se trochu zlepšil. Nevadí mi, že dnes je trať kratší, než by byla jiné dny. Rozhodnutí neletět pod černý mrak bylo správné a nelituji ho. Když jsem se pak koukal zpátky, tak jsem tam nějaká křídla viděl letět a přišlo mi, že tam jsou jak sirky v moři. Celkově jsem si 3 dny užil parádní lítání. V Česku mi v červenci přišel vzduch takový tupý. V Alpách naopak krásně živý, někdy skoro až moc.